сразу уж архивля. Nee, ach, das ist nicht so genial, nicht so. Mein Experiment hat für vegan Hand erdort Razor. Razor, Shark. Passiert auch Olivia. Das ist ja, ich habe ja echt am jeden Razor wie Shark, müssen wir? Müssen wir sagen. Ci sono due poi a cosciare uscire a santo punto e matto e tutto animato te assista a me laser Anton. Rechen, was? Das ist aber ja. Du hast mir wieder ein Song oder ein Tom. Du hast mir was war, was war. Du tust mir, du tust mir wieder was. Well, Steno, Spivak. Pojďme do mě, dobře, zase jako kdyby byl na Steno. Jo, to je ta animace, to jo. Razle, u její hudbu. To je pěkná hudba. Jako intro na to. Ano. Razle by Shark Fox. Teď to sleduju. Ale myslím, že požívám fakt na sumbu. A já už to sumbu. Chci to poslechnout celý. Počátečně dej to jedno. Ale to pak takové jedno. Dač? Ale i tohle, to je prostě. Jak umí tak dobře udělat animace, to je skvělý. Jako já jsem byl spousta teď youtuberů. Jak se jako za tam díkuji, co bylo. It's very good, Razor. Můžeme Razor mi... Shark Fox? To be made these songs of West Boy. It's a good song. Very good. Thank you. No, not too easy. Oh. To go on scene, yeah. Myslím, že jsem by aj samé videa, protože jsi angličtině. Not so bad. I'm Czech, yeah. I'm speaking Czech. No. Yes. YouTube channel, it's really good. Thanks for the... It's very good, the animations and intro. It's very cool to sing to Western. It's very cool. Let's go to make a song. Is it make song? You intro? Ah, please. This song is a very cool of the intro. Your video. Very good, very cool. And animations, very best. Or be best. Good party. Very cool. That's a shame.
Okay. Hey. Evet ya. Yes. Failed. You can't. Oh, that's a big fail. Not that you think you have failed. Good. With the animation video, that's okay. Hey, bakıcı boksa ne kadar zor. Ay teşekkür şeysi şu bu. Fırtık yaşam bu böyle. Boşama çayım. Sus kuş. İdiş. Şuradaydı. Neyse. Shark Fox is best. Exagero im sto. Fun. Wow. Wow. Shit, that's the best song. The ending is so cool. Kaan, apa tuh senjata tuh cerita jauh? Jason. Okay, we have to be sure. The voice is not so shit. The ink is not pretty. Kupu cha Benji Fui. The weekend day. We need to zoom out Fui. We should just play a game with Kaan. Matam shite, you know. Isso é o que eu estou fazendo. Sem canal. Juro, daqui a um. É um 2G aí. Filme de. Esse amigo. Fui com ideia, mas. E com diabo, sabe? Porque sou. Um e prazo em coequidade. Óbvio, aí. Descrição, sabe? Essa senhora aí. E fortinho. Pois é. Direto, né? Chegou cosplay. Isso é uma época de cosplay. As trancas para a chique inteira e também a pessoa social dos ursos do Fage e de Famate. Cosplay é Mujo e de cosplay lá em Atacar. Sem isso, foi com ele. Isso é meio outro jeito. Se vejam aqui, isso é o Bivens Vídeo. Você se o que acha de banheiro? Vai o Mujimin, o Robertinho, é que ganhou o Robertinho e esses amanhãs. Mujis, né? As criaturas que sejam aqui, porém, que eu fui suíto, né? Ou esse seja aqui, ou esse é um porre para a Nika, não sei. E com esse é escrito, né? Ou Stunt Cat, na título. Stand che è nepsi, ten un già stanteris, dei feioi, tamo da che a onten fusso, ti dico che cosa porta nei gemusissimi, ecco che si dice, a poco unis da questa sim, ecco, se c'è un tega questo tenere con nevda, suoni, ok, già sporcama, to, assi, telefono, te, da che ecco fusso, Tady to skvělé to hýbání se a chodit a bajte tady dostávají peníze a jsou. Ničá z nich je LGBT komunita.
Niektorí i nezapadají do LGBT komunity. Takže tam půl na půl LGBT komunita a není. Jo. Potom jsem tě udělal tak, že hej, koukou se, co vydal Razer, Shark, Fox, nebo Fugue, nebo Tyrox, spolosti tedy tři už se jdu. Možná ještě jedno, ale to už je LGBT, takže ne, ten ne, dál. Myslím, že Razer má dobrý fanoušky, doufám, že jasně, fanoušci ho sledují kvůli Fursuitu, zajímají se to, jak se to pere, tak já nevím, jak se to pere, po sebe to, prostě se to vždycky pelo. Fuk to vždycky tak natáčel. S těma Fursuitama můžete jít kamkoliv, no. Třeba se na najílete, nebo i fotit se, jo. Ty Fursuity jsou jako jí, jak to mám říct, zajímavější design a tohle. Jako, pokud, jasně, pokud mě nesáší fujku, můj to nesáší fujka to, jasně, já to chápu. Já to chápu, že prostě ani nemáte moc rádi, někteří je mají rádi, protože dělají zábavu, ta je záma. A pozinkají ty kony s nima i ze Slovenska, takže když si chcela se tam přijedou, odjedou a mají posláno, že oni si nic zaplatí, jenom hotel. Teď nic zase oni zaplatí, to je hotel. Vezmeme hotel taky neplatí, oni dostanou jenom pokoj. A oni dostávají vždycky pokoje. Takhle to je, oni vždycky dostanou pokoj, protože oni vždycky, když jsou ikony, tak oni potřebovali i dnešní den, tam prostě jako měli jenom jednu noc. Jo, já jako tam je celé, tam jsou dvě noci. Ne, jedna noc, tam je, myslím, že oni tam jdou. No, dvě noci, protože jedna noc tam je pátý, dva noc už se to vyspí a už odcházejí pryč. Takže mají na to tak jako... Oni tam přijdou. Baví lidi. Pak mají ještě nějaký taneční až do noci. Potom spí a pak už jdou pryč. Takže to jsou dny, kdy oni chodí spát, jo. Prostě je to, oni chodí spát tím, že si to sundají a jdou spát, jo. Prostě to tam máme nechaný, no, odloží si to a jdou spát. Já si to teďka video natahuju, ale moc to být. Doufám, že na můj kanál narazí i spousta lidí. Doufejme, doufejme. Doufám, že se tento video líbil, použijte ty fursuji tato. Hele, můj cosplay je na Miraculous, no. Sleduju FNAF, sleduju Free komunitu, sleduju Miraculous komunitu. Tady tři komunity sleduju. Na Miraculous komunitu, kde jsou cosplayeři, Aiden, Mind, Dishai, ostatní, jo. Jaja Rossi, i se tak nejmenuje. Jo, já. Tak, když jsem si dělal ty dvě epizody, což byly ve fančouštině a ty český titulky, který to řekl Miraculous Martin, což já se nevěděl, že on, že už to je vydaný do Lizu. A on zpívám, což je malý bůj, já s tím zase nějaká během, no konečně. A potom si si nešťastí, že Gabriel se opravdu změnil. Jo. Lidé nevědět, že on je plán, že ale jeden nešťastí z Marine také nechám být a prostě si to mění z Emily, aby Emily žila, já zemřu, protože se mu sám sebe, Emily nechám žít, já odejdu, bum.
Takže celý plán byl, že oba, takže Gabo chtěl, aby on a Amy zůstali. Jenže odmanec zjistí, že ej, pokud si lidi neodejde, tak jsem, jo. A Gabo, já se rozumím s Amy a je to, aby jeden byl s tebou, takže děláš jako, takže Gabo to myslel dobrým, ale každý si pamatá, že Gabo byl velký svině. Jo, velká svině. Takže Gabo si pamatá, já nevím, proč to říkal, fuj videa. A teď byl, tady to video se jmenuje, nejsem fuj, ale studuju fuj kometu. Ne, tak. Abych už nejsem fuj, ale rád, když udělá animace, nebo tak, čiže to je ten laser. Shark Fox, který má good animations, cool animations, cool songs, and best YouTuber ever. Go check it out and subscribe him and subscribe me, please. Protože můžu jít 200 obyvatelů. Několik on má obyvatelů, to si ještě můžu vydat. A má hej, there I'm part shark, part fox who like to tell stories and fish. On má rád, když řekne nějaký příběh, co se mu stará tak, když on to dává jako teď jim videa najevo. Ale musím říct, že skvělý videa, good videos. Když se napíše po mém videa, budu říkám, wow, hey, to be Shark Fox. Comment my video. Good people. This comedians. Doufám, že to se moc blbě. And then say a bit. I see. Okay. Nechci říct, konce. Je za to, že určitě uvidím svoje život zatím. I see next video. See you next time. Tomorrow is...